Hogy fogásod vicces turálja, hogy a szennyi szélási ricskó, bárhol szokat így ne sználja, a jászi szemben fogja látni. Drž. Můžu mít kontrolní otázku? Ovládáme nějaký jazyk? Jasný. No, ten mi taky někdy jde do té doby, než si dám 4 půlky slivovice. To potom se mi motá všecko, protože já jsem zkoušela angličtinu. Tam mi šla. Thank you very much. Pak jsem zkoušela francouzštinu. Le français za coulé a on vykvík. Pak jsem zkoušela němčinu. Ich liebe dich, mein Schmutzerblick, natürlich, ja, ja, ja. Ja. Da. Já jsem dala, ale nikdo nechce. Yes. A nejlepší byla italština. Chcál do Rimy a ona trčela. Já jsem bellissima, si. Vincenzo mi. Oh. Čepeče, ten má pevně nohy. A drží 84. To je matraž, co? Ne, já vždycky říkám, že nejsem tlustá, jenom nadýchaná, takže tak. No ne, on kdyby se smějete, ale my korpulentní máme výhody. V létě děláme stín a v zimě hřejeme. To je velká úspora při dnešní kruté době. A ještě to má ekonomický vliv na domácnost, že ušetříš. Yes. Tak yes. A co jíš? No, ano, ušetříš. Nedávno přišel za mnou můj drahý a říkám, miláčku, my jsme nebyli nikde na dovolené. Já jsem se na něho otočila a říkám, na co utrácet peníze, dvakrát mě oběhni a máš cestu kolem světa. Ale když jsme teda u těch jazyků, já budu pokračovat. Co to znamená anglicky? Já těžká kráva. Já jsem těžká. Já jsem vlastně úplně lehká, že? No, když jsme... Yes, yes, pojez, synku. Když jsme u těch jazyků. Co to znamená anglicky sweet dreams? Sladké, nebo sladké. Sweet dreams. Takže sladké sny. Ano, ty já mývám často, no. Protože když se mi zdá o bochtíčkách sešodovat, tak jsem tak vzrušil, že mám bradavky až v kolíně. Když ukončíme sladké sny, můžeme pokračovat. Chlapi mývají někdy mokré sny, ale to už se nás netýká, že? No, to je v pohodě. Ale nejhorší na tom je, že i má kolegyně slečna Paloma má sladké sny, ale trošku jinak, než o kterých jsme se teď tady bavili. Takže, můžu se zeptat na jméno? Staničku. Tobě přeju upřímnou soustrast. A vám, milé dámy, v tomto sále příjemnou zábavu. A dáme si Aničku Lenoxovou a písnička Sweet Dreams. Divoké kočky. Zůstaň, sedni. Thank you.
momentě. No já jsem dneska v práci v Želčiu Prostějova, jak jsem ti říkal, Martina, že ti jdu vystupovat. Co se stalo, co řvežel, prosím tě? Utekl dneska manžel. Ježiš, ti utekl manžel, to je různá. Co se stalo, jsi zase pohádali nebo co? No prostě jsme se pohádali, sebral se a šel do prdele. Ježo, tak to není, jak bys tak je pod barákem, ne v hospodě, tam vás nahodí. Není, není, já jsem udala GPS-ku do mobilu a tam. Jo, ty jsi udala GPS-ku, no a tak a kde je? Žileč, prostě jo. A to není možné, co by tady prosím tě dělal z Ostravy taky kost. No tak, no, tak já ho sice neznám, co jsem ještě nepřistala, jak vypadá, jak se jmenuje. Pavel. Přihlaste se jedním nás. No, tam sedí s nějakou tmavou láskou, no. No, tak to je ta sekretářka od něho z práce. No, jsem to věděla. Přijede na víkend, no, pracovní, já mám pracovní víkend. Mluv na nás, nejde slyšet. No, se no, já mě nejde slyšet, na piču signál, tak co mám dělat? No, říkám, že to je ta sekretářka z práce, přijede služebně na víkend pryč, já mu dám služebně, no, to je šíta, to je na sonda. Víš, co je nejhorší? Že mě vzala roky mého života, to by mi tak ani nevadilo. Ale že mě vzal nejkrásnější stránky z mojich vkladní knížky, to mě kurva se nevím. Aha, no tak víš, jak musí Pavlík pozvat, ne kopretinku novou, víš, jak na to do... Já mu dám kopretinku, že má doma horší, nej toho nezajímá. Sedíš tím nějaká paní, tak není to ta tvoje tchyně? No jestli tam je tchyně, tak ta dostane přes držku taky. Tak prosím tě, on mě teďka slyší, tak Pavlík už to vyšel, že si utekl z trhy tady. Tak jestli chceš mu něco vzkázat, tak teď on tě poslouchá, tak mluv. No. Pavlíčku, prosím tě, vrať se domů. Já ti zítra upeču na oběd kachnu. A jako správná hospodinka je rozpůlím tím, že si vytáhnu teplotěž v bradě. Všeho nechýme za svoji Miriam spěchy, nezapomeň, že máme spolu dvě děti a oni potřebují otce. To sekretářka si to taky už mohla říct, že máš dvě děti. No víš co, já to nechám tak, ale jestli to tak trošku mu řekni, ať vrátí domů. Já už a budete se soudit o děti nebo ne? No ne, nebudu, no my se budeme soudit o děti, protože já je taky nechci. Už si jenom snad. Že on si bude užívat se sekretářkou, já budu píče doma a budu jenom právě. Víš co, já musím končit, já vařím dětská večeři, víš, krupice se mi pálí. Tak jestli to nebude nám vyřít, já se vrátit domů, že na čeká, mám úplně strašně smutno, hlavně to nese kreditní kartu, jo? Dobře, tak já mu to vidím, tak čau, papa. Čau, papa. Jaký zábav máš po jeho dálnici, jo? Vše smíš, až se
Oh!